Mé jméno je Jan Tvrdík a dneska bych vám chtěl povědět něco o PHP Stormu, o nějakých typech, jak se s tím editorem dá pracovat efektivně. A v druhé části přednášky vám povím něco o Latte pluginu pro PHP Storm, které jsem pracoval v rámci své bakalářské práce. Takže toto je PHP Storm. PHP Storm je podle ankety, která proběhla v roce 2014 na začátku roku na webu SignPoint, nejpopulárnější ide pro PHP. A teď teda povíme něco o tom, jak se s tím editorem dá pracovat efektivně. Takže první věc, co byste měli udělat, je vypnout všechny ty cool okna, co tady jsou. Tak všechny ty site panely, ty vlastně vůbec nepotřebujete, takže ty zrušíte. Další věc, kterou taky nepotřebujete, tak jsou tady ty ikonky. Používáte někdo tady ty ikonky? Někdo? Ne, vůbec nikdo nepoužívá ikonky. Super. Ty můžete taky zrušit. Teď jsem zrušil něco jiného. Používá někdo z vás tady tu lištu? Jo. Tak já vám ukážu i tak, že ji taky nepotřebujete. Takže tu lištu taky zrušíte. Navigation bar taky pryč, OK? Co? Že jeden tip pro efektivitu v PHP Stormu je používat tohle spoluště. Ne, to není pravda. No takže každopádně teď jsme si to krásně vyčistili, že si můžete všimnout, že já mám vyplý i taby. Jo? Používáte někdo právě pro práci z PHP Stormu taby? Tak já vás dneska naučím, že pracovat s tabama je špatně. Že pracovat bez tabu je lepší. Takže teď, když jsme si to takhle jakoby to prostředí krásně zjednodušili, takže už to skoro vypadá tak čistě jako je Sublime, tak ve výchozím stavu, tak jako je, jak se tam naviguje, když jsme si to všechno zrušili. Takže první jako důležitá klávesová zkratka je Alt-1, kterou si přepnete ten Project View, který ho potřebujete. Všimněte si, že já tady mám nainstalovaný plugin, takže když zmáčknu klávesovou zkratku, tak vám ukáže, co jsem zmáčknul, a protože já zároveň tam hodně přemapované, tak vám ukáže, jak se ta klávesová zkratka je ve výchozím. Ale teď na to je i ve výchozím, takže tady vidíte, že jak se přepíná ten Project View. V tom Project View se dá normálně pohybovat čipkama a Enterem si vyberete soubor. Co je důležité, takže když vyberete soubor Enterem, takže vám zůstane fokus v tom Project View. Jo, to znamená, že si můžete takhle jakoby proklikávat ty soubory. Když se chcete vrátit zpátky, tak můžete to okno zavřít, nebo si můžete escriptem zhodit fokus z toho okna. Ale ideálně... Tam není nic potřeba podle mě, nebo mám to fakt zvětšit? Okidoki. Jo, myslím, že to pojde, OK. Jo. Další věc, kterou můžete udělat přímo v tom Project View, takže můžete tam vkládat soubory, nemusíte někde jít z domenu, ale pomocí klávesové zkratky Alt Insert, jo, většinou v PHP s tom pomocí Alt Insert můžete vkládat zkratky. Můžete vkládat věci a stejně jako všude tady můžete taky hledat. Takže jste nový adresář, můžete prohledávat všechny tyhle ty menu. Stejně tak tady můžete soubor smazat. Kromě toho, že je to Project View, tak taky jak jsem tady si všiml, tak někteří z vás teda používají ten navigační panel. Ten navigační panel si můžu kdykoliv vyvolat klávesovou zkratku Alt Home. Takže když ho potřebuju, tak zmáčknu Alt Home a takhle se mi zobrazí právě ten navigační bar, kterým si zase můžu pohybovat, můžu v něm přímo vytvářet soubory pomocí klávesové zkratky Alt Insert, můžu v něm mazat soubory a tak. Jo? Takže to je jakoby rychlej přístup k souboru. Když jako se k němu snažím dostat pomocí nějak toho, že si pamatuju v podstatě nějakou adresářovou strukturu. Často ale můžete využít toho, že vy si pamatujete, jak se přímo jmenujete ten soubor a nemusí vás až tolik zajímat, kde se ten soubor nachází. K tomu PHP Storm nabízí vyhledávání pomocí názvu souboru. Takže například, když si k souboru Bootstrap PHP, tak napíšu Bootstrap, ono mi to hnedka vyfiltruje všechny soubory Bootstrap, co tady jsou. Kromě toho, ale v tomhletom okně fungují ještě, že nemusím napsat jako přímo jako název souboru a můžu použít různý zástupní znaky. Takže například vím, že chci soubor, který je v TypeScriptu, ale už jsem na tom projektu třeba 3 měsíce nepracoval, tak si nepamatuji přesně, jak se ten soubor jmenuje, tak můžu napsat jenom hvězdička.ts, ale mi vyfiltruje všechny TypeScriptové soubory. Kromě toho, tady taky funguje taková věc, že když tady třeba napíšu presenter, tím se chci rychle dostat k souboru s presenterem, tak když tady mám 2.300, víte někdo, co to udělá? Přesně tak. Takže se můžu hnedka dostat na řádek 300. Jo?
Stejně tak jako tady můžu si třeba rychle vyfiltrovat, třeba chci nějaký soubor a vím, že je ve složce route, jo, tak tady dám jenom route hvězdička a vyfiltruje mi to soubory, které jsou ve složce, nějak se jakoby týkají routování, protože jsou ve složce router. Protože ale programujeme povětšinou objektově, tak většinou jako pro nás nejsou tak stěžení ty soubory, a jsou pro nás spíš stěžení třídy. Jo, k tomu se používá klávesa zkrátka CTRL-O, vychozím teda CTRL-N, což je navigate to class. A tady jinak zase funguje klasicky, tady napíšu, můžete napsat třeba presenter a krásně to funguje po těch třídách. Kromě toho tady, že všimněte si, že to jo, stačí tak nějak částečně. Jo, takže třeba když se chci dostat ke třídě edit presenter, tak mi napsat jenom edit pr. A všimněte si, že to používá taky to kamerhams, že jak by to chytře tak jako vyfiltruje, jak to najde ty začátky podle toho, kde jsou ty velký písmena. Stejně tak, kdybych si třeba se chtěl dostat ke všem response třídám, které jsou v nete, tak já vím, že to je nějaký nete něco, pak tady dám tečku, pak tady dám response, já už mi to najde tady všechny ty response. Když mám jsem nafokusovaný na ty konkrétní response, třeba na files response, tak tady už zase můžu dát třeba těch 2.150 a přesunu se na 150. řádek v třídě file response, která ani 150. řádek nemá, jak koukám. Pak je tady okamžitý přístup k symbolu, což v praxi znamená přístup k nějaký metodě, když chcete, já nevím, zajímá vás metoda render, napíšete render a vám to najde, kde všude se vyskytují render metody. A stejně jako třeba jako v těch jiných dialozích, tak tady taky můžete to filtrovat. Všimněte si, že třeba render je jakoby strašně, strašně obecný označení, to znamená, jich to najde mraky, takže já můžu třeba chtít, já nevím, render v někde jako nete forms render. Jo, protože ono je to nete forms render. What? Nám se právě dají používat ty tečky, že ono je to rychlejší na napsání. To je taky typ, jo? Že tam nemusíte psát ty zpětný lomítka, které se píšou trošku hůř, ale můžete používat tečky. Ono je to kvůli tomu, že ono původně to vyvíjí pro Java, a v Java se používá ty separátory pro tečku, tak jako to primárně umí tečku a pak teprve bylo implementovat jakoby sekundární ty zpětný lomítka. Jo, už tady mám třeba, do for render, to najde všechny jakoby ty render metody z default form renderu. Pak je tu ještě taky užitečná věc, protože nechceme používat, že jo, myš, tak je tady přijít rychle nějaký akci, že nevím, když chcete otevřít soubor, nebo si nepamatujete právě klávesovou zkratku, ale pamatujete si přibližně, co by to mělo dělat, tak tady můžete právě zadat, jako co hledáte, a třeba ten file, a vidíte tady jako všechny, jednak jakoby akce a jednak nastavení, to znamená, kdybych třeba chtěl upravit font size, tak ono mi to najde jako přímo nastavení a můžu se rychle přehodit do nastavení, kde se jako mění font size. Což je taky strašně super, vzhledem k tomu, že těch nastavení je mraky, potřebujete v tom rychle hledat. Kromě toho je tam taky od verze, myslím 7 nebo nějaký takový novější, tam search everywhere, což je skutečně věc, která hledá všude. Můžete si všimnout, že ve výchozím stavu tady jsou nedávné soubory, to má už tohle jako jedna z varen, jak se přepínat mezi souborama, když nemáte taby, posíláte dva shifty a máte tady ty nedávné soubory, což je v podstatě to, čemu ty taby byly. A takže když tady dáte třeba hledat file, tak to najde jednak jakoby soubory, jednak to najde třídy, jednak to najde akce a jednak to najde nastavení, který se toho týká, jednak to najde ještě symboly. Hledají toho fakt hodně, jo. Takže opravdu z toho, protože je to o trošku pomalejší než ty ostatní searche, ale když jste líní jako si pamatovat, co vlastně hledáte, chcete jenom hledat, víte, prostě máte jenom tu vizi, jako hledám, tak search everywhere, prostě jo, prostě za každou cenu to chci najít, ať je to kdekoliv, tak pokud to je, tak search everywhere to najde. Jo. To jsme si teďka prolili takový ty full textový vyhledávací věci, když jsou jako takový základ. Já tady otevřu třeba ten presenter. Další důležitou klávesovou zkratku, kterou potřebujete, když nemáte myš, tak je Ctrl-B. Normálně, kdybyste se chtěli dostat na definici nějaký třídy, tak byste na to klikli Ctrl a myší, ale to nechcete dělat, protože myš nechcete používat, myš je pomalá, tak zmáčknete Ctrl-B, ale vás to hodí hnedka na tu definici. Jo. Kromě toho, jo, ještě existuje, já nevím, tady je něco dalšího. Jo, tady je třeba nějaká ta match metoda a vás by třeba zajímalo, jak je implementovaná, ale už jste tak líní, že ani nechcete mačkat to CTRL-B. No, tam nejsem.
Ctrl B, přepínat se tam a pomocí Alt Shift se zase vrátit zpátky, tak můžete zmáčknout Ctrl Shift Q a on to zobrazí takhle jako inline tu implementaci. Takže pokud máte jako nějaký normální větší monitor, ne 720p, co teda je na tom projektoru, tak zase vám to tady krásně vyjde, jo. Což je super, že vás třeba jenom zajímá rychle, jak je nějaká věc implementovaná, kterou voláte, tak zmáčknete Ctrl Shift P a vyskočí vám takový pop-up, kde se podíváte rychle, jak je to implementovaný, a protože jste programátor z toho kódu, často tam velmi rychle najdete tu informaci, kterou hledáte, a nemusíte se ani jako opouštět ten editor a pak se zase vrátit zpátky. Takže to je fajnová věc. No tak jako, jak měl si takhle přepínat, tak jako to Ctrl B, tak je důležitý zpamatovat tu zkratku Alt Shift zpátky, jo. Protože jakmile se dostanete spam, tak většinou to, co chcete dělat jako hned následující akce, je vrátit se zpátky, protože jste zjistili nějakou informaci, a tu informaci chcete využít k tomu, že budete dál programovat, tak se zase můžete vrátit zpátky. Pak pochopitelně funguje i opačná klávesová zkratka, nějaký navigate forward, vychází mi to teda Ctrl Alt Right, no, whatever. Tak, když jsme si pověděli něco o navigaci, jak je vidět, tak PHP Store má spoustu nástrojů navigaci, teď si povíme něco o tom, jak se dá efektivně psát vlastní kód. Takže já tady vytvořím tady nějaký soubor. A hodíme tady wizard directory demo. Tady vyhodíme nějaký soubor. Nevím, sandbox PHP. No dejme tomu, že byste chtěli vytvořit novou třídu form, tak je super, že ten PHP Store vám napoví jako tu třídu ze všech namespaceů, takže si můžete vybrat, z jakého namespaceu to chcete. A když si to vyberete, tak vám automaticky doplní ten namespace, případně vy si můžete ten namespace takhle naimportovat. Jo? Tady pomocí ty Alt-Enter si vyvolat jakoby ten dialog nabídek a můžete provést nějakou další akci. Tak dejme tomu, že byste tady chtěli přidat nějaký add select. Dáme tady add radio list. No, takže přidáme si nějaký radio list, třeba tady dáme country. A dáme tady, jo, tady label ještě, tady dáme country. A tady přidáme nějaký země, já si těch zemí moc nepamatuju. Takže tady dáme, já nevím, Českou republiku, Slovenskou republiku, co ještě existuje, UK, víc si nepamatuju. Tak takhle. A potom byste chtěli si, že jo, radio list, tak tam těch zemí přidáváte hodně, protože třeba někdo z vás jich umí hodně, tak jich tam třeba přidá 100. Teď si říkáš, že ten radio list je docela blbej, tam máte hodně, tak člověk bude hledat dlouho. Říkáte, že select box by bylo na tohle lepší, že jo. Tak se vrátíte sem a dáte tady add select, jo. A teď věc, co třeba spousta lidí neví, že v PHP Storm existují dva základní způsoby, jakoby potvrdit to, že jste si vybral něco tady z té nabídky Code Completion. Je to buď tabulátorem nebo enterem. Ten rozdíl mezi těmahle dvěma je, že když to vyberete pomocí tabulátoru, tak on provede jakoby replace toho následujícího tokenu, a když to vyberete pomocí enteru, tak on to jakoby jenom tam doplní. To znamená, kdybych já tady dal hloupě to vybral enterem, tak nám tady vznikl takový paskvil add, select, add radio list, já to musím jakoby ručně smazat. Ale když budu zkušený uživatel PHP Stormu, tak já zmáčknu tabulátor a on mi nahradí celý ten následující token. Znamená, pokud provádíte nějaký ten refactoring, že jako vybíráte nějakou jinou metru nebo tak, tak ten tabulátor může být vhodnější. A zase jako nikdy, prostě je potřeba vědět ten rozdíl a podle toho si vybrat správně. Co je tady dál? No. Další věc, která není moc známá, že já tady přidám, já nevím, nejím něco. A teď třeba jste líní napsat středník. Ale ono je to potřeba. Tak v PHP Stormu existuje věc, která je příkaz, který se jmenuje complete statement. A complete statement za vás napíše středník. To je dobrý, že? Ale co jste si možná nevšimli, jo? Takže já jsem kurzorem nebyl na konci. Jo, to je ta, jako to je ten trik. Já jsem kurzorem byl tady třeba někdy uprostřed a ono mi to dokončí ten statement kdykoliv. A má důležité je, že to funguje jakoby obecný. To znamená, já nevím, třeba bych chtěl for each names as name. A teď bych chtěl ten for each dokončit, jo? Tak to by to znamenalo normálně, bych si musel kurzorem přesunout, zmáčknu mezerní závorky odentrovat. Nebo zmáčknu ten complete statement, on mi to dokončí automaticky. Jo? To znamená jedno, jakoby, kde jsem, ale on automaticky ví, že prostě chci dokončit ten statement. Je to trošku buggy, jo? Nefunguje to úplně stoprocentně, ale tak když tak jen to reportujte. Ale jako pokud máte jako nějak normálně psaný kód, tak to funguje poměrně spolehlivě. Ne, je to complete statement, nikoli dokončování myšlenek. Bohužel je to jenom takový příkazů.
Jo, ale to je třeba taková fajnová věc, jak si zrychlit psaní. Funguje to, já nevím, třeba kdybych dělal třeba function foo, jo, tak zase tady můžu dát jako complete statement, on mi doplní ty závorky, když jsem jakoby kurzorem byl tady někde uprostřed, tak mě doplní závorky a hodíme sem. Alternativou, která jakoby je za určitých okolností ještě rychlejší k tomuhle complete statement, je používat takzvaný live templates. Live templates jsou nějaký prostě přenastavený makra pro nějaký kusy kódu, který často používat, tak já nevím, třeba pro function si můžete nastavit fun a dáte tabulátor a na vás to automaticky, čím jako vyberete tu možnost, u nás to automaticky jako nahodí na tu část, kde zadáte název funkce, což bude třeba bar, dalším tabulátorem vás to hodí do těch závrek, kde zadáte parametry A a B a další tabulátorem vás hodí do vnitřní metody. Proto to znamená, pokud používáte, nastavíte si tyhle live templates, jo, to pokud si nastavíte asi live templates, jako je třeba tady to fun, jo, tak tady si můžete přesně jakoby nadefinovat, jak to bude skákat, kdy ten kurz to nakonec skončí. To znamená, tohle je super právě na nějaký častý kusy kódu. Já nevím, tady měl otevřený třeba ten edit presenter. Jo, tak třeba v nete se často píšou ty render metody, takže můžete mít jako render, takhle něco, jo. Nebo můžete mít action, bar, jo. Nebo co třeba v nete se často píšou, tak jsou komponenty, takže to můžeme jako create komponent. Nice, super, komponent. Jo, něco takovýhle. Komponent, name. Jo. Nebo další věc, co se třeba nedá použít, jsou nějaký formuláře, že si vygenerujete. Tak ono to není taková vidět. Ono toho vygenerovalo trošku víc. Nemaj. Já všimně si, jak je to chytrý, ono to jako píše. Ono to píše na několik věcí, jako na několik míst zároveň. My super form. Jo, tak všimně si, já píšu na x míst zároveň. Jo, tady mi to třeba můžete dát nějaké nabídky, že třeba jako tady form je většinou UI form u mě, nebo používáte přímo ten form. Takže tyhle si live templates jsou další jako dobrý způsob, jak si zrychlit tu věc. Já nemám rád, když v těch live, se to ti jako přehání těma live templates, lidi, kteří jako si vytvoří live templates na všechno, pak mají na všechno magický command, ale mně přijde, že pak se v tom člověk začne ztrácet a omylem si je třeba začne vyvolávat v případě, kdyby nechtěl. Takže mě spíš vyhovuje mít ty live templates skutečně na tyhle základní věci, které často píšu. Má třeba 10, 15 maximálně, co člověk tak používá a může tak hodně zrychlit to psaní kódu. Já nevím, třeba používáte nějaký testovací nástroj, třeba si můžete vytvořit takhle jako šablonu, ten live template třeba na doplňování jako té testovací metody a takových věcí. No, to jsem vám nezapomněl říct, jo. Ještě k tomu přepínání, když nemáte ty taby, tak jako nejzákladnější zkratka je Ctrl E, což jsou recent files. Takže v podstatě to, co vždycky chcete. A super je, že stejně jako v podstatě všude v PHP Stormu tady funguje vyhledávání. To znamená, já tady zase můžu dát třeba send, mám by to vyhledat ten sandbox a já nemusím jako přesně přemýšlet, na který tý pozici to je. Jako spousta těch zkratek vede jako na to, že nemusíte provádět jakoby lineární vyhledávání, ale máte jako jasný algoritmus, jak to najít, který vám jako garantuje nějakou složitost. Když máte ty taby, tak tam dochází k té trapné chvíli, kdy ten tab jako hledáte a tak to těma očima provádíte to lineární hledání. Ještě máte určitou chybovost, to se může stát, že vypravíte lineární vyhledávání přes celý Full HD monitor a zjistíte, že jste ten tab nenašli, jdete hledat znova. Jo? A teprve až poté, co to jako hledáte nějakou dobu, tak dojdete k tomu, že ten tab jste si asi zavřeli. Jo? To jsou věci, jako, které jako když nebudete používat taby, tak jako tyhle z toho zdlouhavé hledání a tyhle ty potenciální selhání a zpomalování při práci, tak tohle to při tom odpadne. Další užitečná věc, na kterou se dají používat ty live templates, jsou live templates, které pracují s označeným kusem kódu. Já tady mám nějaký označený kus kódu, a můžu zmáčknout Ctrl je, což mi vyvolá dialog surround with, a to, že jednak umí ty standardní konstrukce PHPčka, což je třeba if, takže si to můžu takhle obalit ifem a tady dát nějakou podmínku. Nebo si to můžu obalit nějakým try catch a můžu zase udělat nějak jako chytře. Tohle se používá právě tu live template, která je nastavená na to, aby měla pracovat s tím selection. A tady je nastavený třeba, že to automaticky vyhledává už rovnou výjimky, což je zase super, protože co byste v catch chtěli dělat jiného, než s něčím, co končí na exception. Jo, nice. Já se zase přepnu zpátky do toho edit presenteru.
povíme si něco o refaktoringu. No, PHP Storm nabízí spoustu jakoby automatických příkazů pro refaktoring. Většinu z nich pravděpodobně jako použijete málo kdy nebo občas, ale jsou tam tři refaktoringy, které se hodí jako v podstatě jakoby pořád, jako xkrát za hodinu. Jeden z těch refaktoringů je extract variable. K čemu to je? Vy máte tady nějaký výraz. Ten výraz vám připadá dlouhý, protože třeba na ten 720p monitor se ani nevejde, jak vidíte. A zároveň se vám jako připadá, že to je nekonzistentní, že tam jako přiřazujete jenom proměnný a tady najednou dáváte takový složitý výraz. Vy můžete zmášknout příkaz extract variable, zadáte název té proměnný, gh link třeba, a dá vám to automaticky jakoby vyextrahuje ten výraz do samostatné proměnný. Alternativně, já jste si všiml, já jsem jako vybíral ten výraz, což ale je blbost, jo? Tak to je jako není potřeba, ve skutečnosti, když vydal extract variable tady, tak on jako umožní vybrat, jako dámy na výběr z výrazu, který tam jsou k dispozici na pozici toho kurzoru, já si vyberu, že chci tady ten prostřední výraz, zase vyberu to samý a nechám z toho vyextrahovat proměnu. Jakoby opačnou operací k extract proměnný je inlining proměnný. To se zase hodí v případě, že vám připadá, že to máte jako ty řádky jsou jakoby moc krátký a máte to zbytečně prostě rozkouskovaný na jemný kusy a říkáte si, že už je to až jako zbytečně to znepřehledňuje, tak zase můžete provést tu opačnou operaci, což je ten inlining, když dáte inline variable, vlastně to, aha, chcete inlinovat variable a zase to hodí jakoby zpátky. Znamená, jako vezme tu proměnou a dosadí na všechny místa jeho použití. Kromě tady těch refaktoringů, tady těch, který se používají často, to jsou ty dva, ty jsou jako nejčastější. Pak tam jsou ještě další, jako je třeba extract to field. Je to v podstatě to samý, akorát, že místo toho, aby to hodil do lokální proměnný, tak mi to hodí tady nějaký jako interní proměnný té třídy. Pak už to jsou jako refaktoringy, které jsou v podstatě jako nejsou tak užiteční. Ještě co může být zajímavý je extract method. Že máte tu, že jo, roste vám metoda, když si říkáte, jasně, metoda moc vyrostla, tak ji jako rozdělím na menší kusy. Jo, a když tohle to děláte ručně, vy potřebujete vždycky vyřešit, jako co ta metoda musí vracet a jaký věci, jaký parametry potřebuje k tomu, aby to mohla tu svoji operaci provést. A tohle se umí ten PHP Storm do jistými automatizovat. Tady už v tomhle tom případě, kdybych dal takhle jakoby rovnou extract metod, vybral tady nějakou foobar název metody, tak se podívám na tu definici, můžeme zmášknout CTRL SHIFT, protože jsme profíci, nebo protože máme malý monitor, tak zmášknout CTRL B a přijdeme tam, tak vidíte, že on tam jako skopíroval celý ten řádek. Co já bych alternativně mohl chtít udělat, jo, teď jsem si to hodil moc, takže to si inlinuju. Co já bych alternativně mohl chtít udělat, tak já bych mohl jako vypočítání jakoby tohle z toho výrazu chtít vyextrahovat do metody. A tady už si musím jako označit ten výraz, tady už to není tak chytrý. A tak když dám vyextrahovat do metody, tak je to něco jako get gh link. A všimněte si, že on automaticky zjistil, že k tomu, abych ten výraz mohl vyhodnotit, tak to potřebuje přidat nějakou tu hodnotu page, ten proměnu page. Automaticky vygeneruje to zavolání té metody s přidáním té odpovídající proměny a vygeneruje tu odpovídající metodu, která vrátí ten výraz v závislosti na těch vstupních parametrech. O to znamená to extract metod taky může občas hodit. Není to tak podle mě častý, nebo já na to nejsem tak zvyklý používat. Možná, že kdybych se na to zvykl, tak je to fakt užitečný, teď nevím. Ale taky to může být zajímavý. Potom tam jsou... Tady smažu ty věci na konci, co nejsou už na nic potřeba. Potom další věc, která je tady, se kterou jde třeba provést, tak je tady někde číslo 10. Jo, tady je desítka. A říká si, desítka, takhle jako natvrdo napsaný číslo, taký blbý, že? Kdybyste třeba to chtěli extrahovat aspoň do konstanty, tak je tady zase jako extract constant, a můžete tady dát něco jako page key len, jo, a ona vám to automaticky vyextrahuje do konstanty. Jo, další věc, která může být možná taky zajímavá. Takže já když to použiju, to extract constant, nebo obecně jako, on to funguje všude, ale jako mně se tak nestává, ale když prostě máte navíc míst jakoby stejný výraz, tak většinou to hodíte do proměny, že jo. To provede automaticky, ale funguje to i třeba na těch konstantách. Všimněte si, já tady mám vše natvrdo ten řetězec error, kdybych to třeba chtěl vyextrahovat do konstanty, tak dám zase to extract do konstanty, takže se mě už zeptá na ten výraz,
já chci, že chci ten výraz error, tady mi to řekne, aha, nahradit toho, no, asi jo. Jo, jo, už to pohodě. A tady jsem zvá, aha, našel jsem jakože tenhle ten výraz, tu hodnotu má jako, máš na šest různých místech, nechceš to jako vyextrahovat ze všech těch míst, no jasně, to by bylo super. Tak já si tady dám nějaký error type konstantu, mám jen to na všech místech, kde jsem používal ten řetězec error, to vyhodil do konstanty. Takže v případě, že se vám někdy opakuje nějaký výraz, což jako by nemělo, ale tak třeba píšete jak lajdáci a občas se vám zastane, že prostě se vám opakuje nějaký kus kódu, počítáte zbytečně dvakrát, když zavoláte to extract variable nebo extract constant, on si zároveň kouká, jestli tu náhodou jako tam neprasíte někde okolo toho a řekne, aha, prasíš, tak já ti to odprasím, jo, a řekneš OK, odprasi a je to vyřešeno. Já myslím, že to, no jako tam, kde jakoby, kde to dosáhne ta vyextrahovaná věc. Jakoby tak aby to šlo, tak aby ta refactoring šlo syntakticky provést validně. To znamená, že když extrahuješ do property třídy, tak logicky tu property může použít té třídě. Když to extrahuješ do lokální proměny, tak jakoby může použít jako jenom v rámci té metody. No. No konstanta taky jako napříč třídou, že jo. OK, další věc. Když refaktorujete kód, tak já třeba jsem strašně jako citlivý na to, abych všechny věci měl správně seřazený. Že ten kód jako musí jít přesně logicky po sobě a že třeba když tam mám nějaký sekvenci věcí, tak musí jít na všech místech ve stejném pořadí. Proto já rád jako si věci seřazuju. A k seřazování věcí, kde v PHP Storm jinak použít klávesovou zkratku Alt, Shift a šipky. Což je takový jako tupý přehrazování jenom řádku. No, počkej, to bylo vidět. Ale třeba tady. Ale tady, když budu tupě přehazovat řádky, tak si všimněte, že mi to jako rozbíjí to PHP, že už to není syntakticky validní, protože si to tam prohazuje řádky. Ale pak to obsahuje chytrý prohazení řádků. Což je Ctrl Shift a šipky, což je move statement. Jo? Předtím to bylo move line, teď move statement. A to, co to jakoby chytře prohazuje ty statementy, což je úplně super, to používám často. Funguje to třeba, já nevím, když to máte třeba tady nahoře nějaký property, tak vy jako člověk, jako já vám jasný, že tý public property jako patří ten doc, jo, a nemá to cenu prohazovat nějak jako samostatně. Že když já dám tady prohodit ty statementy, tak si všimněte, že on to zároveň prohodí ty související doc bloky. Stejně tak to funguje super na prohazování metod. Já chcete prohodit dvě metody, jo, funguje to krásně. Takže to je krásná, super věc. Potom další věc, kterou teďka přidali nově, myslím, že to ani není ve stable, protože to je až teďka v appu, že to jako vyjde v osmičce, tak je multiple cursors, to byla nejžádanější funkce, kterou jako lidi strašně chtěli, takže už tady můžete, že jo, můžete tady třeba označit to this template a můžete to takhle jako přes Ctrl D nebo Alt J, je to ve výchozím teda, můžete stejně jako v PHP Stormu si to prostě jako upravit, dá se to použít právě na takový jako ruční refactoringy nebo něco takového. Já to třeba používám v případě, kdy refaktoruji kód, který jakoby není syntakticky validní, to znamená, že ten refaktoring nejde provést. Já teď vím, co jsem zapomněl. Já tady u toho jsem úplně zapomněl já jsem říkal tři ty refaktoringy, že jsou důležitý a dva jsem ukázal, že jsou důležitý. A ten třetí, který je úplně nejdůležitější, který používám úplně jako pořád, tak je rename. Jo, protože každou chvíli prostě, že vymýšlet názvy, to je ta jako těžká dřina programátora, ale jako nemůžete se vždycky, když potřebujete vymyslet názvy, jako na hodinu zastavit prostě psaní kódu. Tak většinou tam dáte nějaký název, který jako je OK, a říkáte si, tyjo, ještě, kdyby bylo trošku lepší, tak by bylo jako to moje srdce programátorské by bylo šťastnější. A pak nás to, tyjo, teď mě to napadlo, jo. Nebo si konečně najdete čas najít si ty výkladové slovníky anglický a procházíte ty trezaur, to je divný slovo. Jo, přesně to. Jo, tak to je rename, to je úplně nejčastější refactoring, který používáte, já to třeba na F. Tyjo. Ono je to jako samozřejmě mnohem zajímavější, když refaktorujete něco, co má x závislosti, třeba když takhle rename na název třídy, která je použitá na 150 místech, to vám to ty místa dohledá. To už jako šetří práci. Tohle je přesně ten ukázka toho refaktoringu, který by se dal jako v klidu provést multiple cursors, že? Ale jako jeden z problémů jakoby toho,
refaktoringu, že on obecně funguje jakoby dobře jenom v případě, že máte jakoby syntakticky validní PHP, protože on operuje jakoby nad nějakým abstraktním syntaktickým strojem toho PHP. To znamená, že v případě, že já bych... takhle jo. V případě, že já bych jakoby si zakomentoval tady to form, nevšimněte si, že tady tyhle ty dvě použití se jakoby referencovaly na tady tohoto místo. Jo, to znamená, dokud tohoto místo existovalo, tak tyhle ty dvě proměny byly propojeny, protože oni byly propojeny přes společnou vazbu. A tím, že já jsem jakoby teďka zrušil tady tohoto místo, tak jak když nad tím dám rename, tak to bude fungovat. Jo, tak už to nebude fungovat. Jo, že tak jak když nad tím dám rename, tak si všimněte, že se to jako nepřejmenovalo všechno správně. Protože on už právě jako tam nedohledal tu vazbu, protože já jsem tu vazbu zrušil. Tak právě občas, když potřebujete jako rename v případě, že jakoby nemáte správně nastavené ty vazby, nebo prostě to provádíte nad kódem, který jakoby není OK, tak právě můžete použít to multiple cursors, tady která jako je mu jedno, že to je syntakticky nevalidní. To je prostě jakoby hloupá textová operace. Ale nicméně zase jako pokud můžete použít ten rename, tak by to mělo být vždycky preferovaný vůči tomu jako tupýmu multiple cursors, co má Sublime Text. A tady už teda mám taky. No, takže ten rename, že tím, že on je chytřejší, tak on právě ohlídá, abyste si náhodou někdy nějakou tu vazbu nerozbili, protože těm vazbám rozumí. A v případě, že ty vazby nejsou v pořádku, tak můžete použít něco, co jim nerozumí, ale lepší než to dělat ručně. Další věc, na které bychom si mohli podívat, je, dejme tomu, že bychom chtěli vytvořit si novou komponentu, takže já tady zase otevřu to Alt 1 a tady mi chybí složka components, takže já si tady hnedka tady vytvořím directory components. A tady v tom uvnitř si vytvořím PHP file my component. Plus my component extends a dám tady třeba control. Je třeba zvláštní věc, že tady nefunguje to complete statement. To jsem nepochopil proč, to je podle mě bug. Ale tak když tady mám takto komponentu, tak třeba bych chtěl jako přetížit si tu metodu create template a nerefinovat si nějak jinak, že budu tvořit šablon. Tak co bych mohl udělat? Mohl bych určitě začít psát public function create template a teď si člověk říká, aha, ale jakou signaturu vůbec má ta metoda, ta jako ta metoda nade mnou, že? Musel bych jako jít tady do control a zjistit, jak to tu má, takže to je špatný způsob, tak to nedělejte. Když chcete přepsat metodu, která existuje, tak vždycky použijte tady alt insert, override method, tady create component, create template jsem chtěl, že? Všimněte si, že zase je tady toho milion, takže používáte to vyhledávání, abyste nemuseli jako v tom myší scroll nebo tak. Jo, a všimněte, ale automaticky to jakoby vygeneruje korektní přepis toho a funkci. Aha, tady je ještě parametr class, který nesmím zapomenout, abych jako byl, že jo, abych měl shodnou signaturu. A tak jak tohle to máte, tak už tím můžete pracovat krásně. Tady třeba se můžete dát extract variable, vyberete ten výraz, template, buch, jo, můžete si s tím začít hrát. Template, něco jinak. No, stejně tak, na co je super ten generate, krom toho, že umí tady krásně dělat to přepisování věcí, tak dejme tomu, že byste tady měli nějaký private A a private B a chtěli byste k tomu napsat gettery a settery. No, tak taky to umí krásně generovat gettery a settery, teda to getters a setters, vyberete si k čemu to chcete vygenerovat, buch, a je to vygenerovaný. Nice. Poslední věc, kterou to umí krásně generovat, že v případě, že máte napsaný konstruktor, a tady přijímá nějaké třeba parametry, to jsem toho nechtěl, C a D, jo, tak typickou věc, kterou děláte v PHP, protože na to PHP jakoby nemá lepší výrazový prostředek, je záležit si private property C a D a v tom konstruktoru je přiřadit, jenomže to je docela nuda, proto v PHP Storm naštěstí existuje, že dáte zase Alt Enter, že tam vygeneruje, zase ukáže to Show Intentions Actions, a dáte initialize fields, vyberete, že chcete inicializovat to C a D, automaticky vám to vygeneruje ty věci. Jo? Kdybych tady měl nějakou type hint, třeba editor model, a dal znova to initialize fields, tak všimněte si, že ono to vezme i ten type hint,
správně tady jako vyplní. Tady teda 0, tak to je jako taková blbost, no, tak dejme tomu. No, takže tohle je jako ten rutinní kód, to znamená přiřadit a založit property, tak to umí taky krásně generovat. No, co můžeš podle mě udělat? A teda si nejsem jistý, že zrovna není rozbitý v tom ajapu, jo. Ty můžeš udělat add insert override method constructor. Když si vygeneruješ ten přepisující konstruktor, který jakoby je korektní, a pak no, musíš to upravit ručně asi. No, protože tohle je jakoby strašně specifické, to jako nejde podle mě obecně vůbec řešit. Já si nedovedu představit, jak by se to dalo naprogramovat jako z pohledu toho PHP stormu, aby to fungovalo obecně. Že ty totiž tady jako to co děláš jakoby nestandardního, takže ty jakoby zahazuješ tyhle ty parametry, že jo. Tože podle mě strašně nestandardní operace, jako není žádný způsob, jak to nějak jako chytře podchytit automaticky. Bude to fungovat jako mnohem líp v případě, že ten konstruktor nebude mít žádný parametry, protože má tady si ti vygeneruje prázdný. Ty si tady přidáš ty vlastní a dáš si tady to initialize fields. To bude fungovat krásně. Tady to nefunguje tak dobře, protože to je jakoby atypický případ, kdy ty přepisuješ konstruktor, ale zároveň jakoby měníš signaturu toho konstruktoru úplně. Což jako projde z pohledu objektového programování, protože jakoby konstruktoru můžeš úplně přepsat, ale když by ten PHP s tom standardně předpokládá, jakoby budeš ti tu signaturu zachovat. A díky tomu, že ty ji měníš, tak jakoby to nefunguje tak luxusně, jakoby kdyby jsi neměnil. Ale jako jinak v pohodě. No jasně, to by podle mě mělo fungovat. Kdybych to nechal takhle, tady bych přidal C a D. Můžeme zkusit, to jsme initialize fields, vyberu si to C a D. A to mi vygeneruje. Jo, tak to funguje krásně, pokud jako jenom rozšiřuju tu signaturu. No, tak to je vidět, že to funguje dobře. Další věc, která mi třeba na PHP Stormu hodně vadila a v podstatě mi do dneska trošku vadí. Ne, do trochu, vlastně pořád mi to vadí, jo. Oproti tomu, že oproti normálnímu Sublime textu, kde člověk zmáčkne Ctrl N a otevří se mu jako prázdný soubor, kde si může hrát, jak chce, tak v PHP Stormu si nemůžete založit jakoby jen tak prázdný soubor ve vzduchu. Je to z toho důvodu, že jako tak, jak jsou implementovaný to, ta platforma, tak ona vůbec jakoby není schopná se soubory ve vzduchu existovat. Prostě není možný, aby existoval soubor a k němu neexistoval projekt. Jo, to prostě by design nejde. To znamená, že prostě není možný se takový řešit. Nicméně existuje plugin, který tohle to částečně řeší. Ten plugin se jmenuje Scratch. A funguje tak, že prostě máte nějaký seznam tady těch dummy souborů, takže já si tady vylistuju nějaký, co mám hotový, A, B, C. A když si vytvořit novej, tak tady vydám prostě novej D, PHP. Ale mi to prostě vytvoří dummy soubor, kde můžu psát. Nicméně jako není to, že reálně ho stejně uloží na RIS, který do nějaký jako toho interního adresáře. A reálně ten soubor pořád je součást nějakého projektu, který, o který se jakoby stará ten Scratch, to znamená, jako není tak, že by se mi to míchalo do mýho projektu, což je super, ale jakoby pořád tam ta vazba na ten projekt musí být by design PHP Storm, nebo respektive IntelliJ IDEA platformy. Jo, takže ten Scratch plugin řeší to, že člověk potřebuje někam jako odložit kus kódu, nebo si potřebuje jen tak něco vyzkoušet, ideálně ve vzduchu, bez žádného projektu, a protože projekt to potřebuje, tak použije plugin Scratch, který mu jakoby umožní takhle jakoby snadno si vytvářet dummy soubory. Že jo, já tady mám většinou právě předpřipravený soubory od všech různých přípon, a to používám, že jo, takže většinou chci něco, tak tam C. Co? Já myslím, že jo. Nebo jako, jestli myslíš jako to, že taky zmáčknu to run, tak pokud máš správně nastavený PHP interpret, tak to normálně pustí jako přes konzoli, no. Takže to jako to asi bude. Další věc, asi jste si všimli, předpokládám, že úplně všichni, že PHP Stormu funguje Ctrl C a Ctrl V, že? Kolik z vás už tak naprogramoval polovinu aplikací, že? Co v PHP Stormu ale funguje ještě navíc, tak funguje Ctrl Shift V. Jo, to tady zrovna není dobře vidět. Já tady otevřu ten sandbox. A dejme tomu, že bych tady měl skopírovaný tohle a měl bych tady skopírovaný
Tak bych dělal Ctrl Shift V. Jo, tak ono mi to nabídne jakoby historii všech schránek, co jsem tam měl. Takže občas se vám stane taková ta věc, že dáte si něco do schránky, pak něco dalšího a pak jo, já jsem si to vlastně přepsal a teď vrátit se znova skopírovat, tak ne, to nemusíte dělat. Začnete Ctrl Shift V, ono se to pamatuje jakoby ty předchozí schránky. A ještě jakoby další varianta vkládání je Ctrl Shift Alt V. Což je paste simple. Což znamená, že občas PHP Store je tak strašně chytrý, až máš to sere. A jak se snaží jakoby při tom vkládání to všechno správně odsadit. Říká si, jo, kdyby to tak byl poznámkový blok, tak s tím ten problém nemám. Tak tohle to říká, vkládá jako poznámkový blok. No. Tak ta funkce je tam taky. Znamená, dneska jsem ji radil někomu na foru. Už to špatně odsazovalo. Ještě používám, myslím, že to je Ctrl-V, který skopíruje aktuální řádek, což když se přidávají různý... To nepoužívám, protože to je kolizní. Nebo já to nepoužívám vůbec nikdy. Jo, jo, to funguje. Ale to nepoužívám. Ale jako jo, je tam klávesáska na duplikování řádku. Další věc, která třeba měla PHP Stormu strašně štvala na začátku. Že já nesnáším, když editor má jakoby false positive. To znamená, že když mě nadává za to, že to mám všechno špatně, a přitom je to jako jeho chyba, že on to špatně naretikoval, že ten kód je v pořádku, on si jenom myslí, že to je špatně. Je to z toho důvodu, že PHP Store má strašně moc těch takzvaných inspections, že on se jakoby snaží právě jako, a tohle by mohlo být špatně, tak radši to všechno zvýrazníme červeně a to. A jako, jak se to řeší, že on řeší se to tak, že ty inspection všechny jako si povypínáte. Pak jo, zase všechno zelený, už jsem konečně dobrý programátor, žádný chyby tam nejsou. Ale pak si říkáte, jo, všechno je to zelený a to by bylo fajn, kdybych si jako mohl ty inspections že jako pustit třeba zpětně, nebo jako třeba to chcete jako deployovat ke klientu, tak bylo by fajn za tím jako nějakou tu statickou analýzu pustit. A světe div se, PHP Storm s tím přímo počítá a má na to jakoby dva způsoby, jak to pouštět. První z nich je run inspections by name. Já už myslím, že tam má taková, co si nepamatuju, ale protože umím hledat ve všech příkazech, je to v pohodě. Tady vyberu název inspekce a dejme tomu, že bych třeba chtěl zjistit, jestli nepoužívám nějaký deprecated kód. Tady dám deprecated. Jo, a teď si to vyberu jako nad čím to spustím. Buď to můžu spustit nad celým projektem, nebo třeba jenom nad nekomitnutýma souborem, tedy když si chci jako staticky analyzovat, co zrovna plánuju jako komitovat. Nebo dobrý je to podle mě spustit jako nad celou složkou app. No, problém je, že tady jako ta možnost jako není, že? Tady je whole project, takže to mi to spustí nad všema jakoby vendor složkama. A oni tam mají spoustu bordelů, že jo, ty. A to já jako nechci, aby mi to řvalo. Jako chci, mě zajímají, za co já můžu a co můžu jako snadno opravit. PHP se tam na to nabízí ty custom scopes. Takže já si tady jakoby vytvořím novou scope. Local. Pojmenujeme to třeba NetApp. Teď si všimněte, že to je jaký bug, to je strašně malý, ale trik. Aha, zvětšíte to. Už vidíte, co se v tom okně reálně dělá. Tady si vyberete tu složku jakoby app. Dáte include recursively, dáte v generi nějaký app, jméno hvězdička. Jo a teď si vyberte, že chcete tu inspekci spustit nad scoopem NetApp. Jo. Buch, chvíli to běží, asi tak 0,01 vteřina, řekne aha, používáš tady deprecated metodu random. Co právě věc. Kromě toho, že můžete spustit vyložení takové inspekce podle jména, což nevím, jak často se může hodit, ale dejme tomu, že se to může hodit, třeba když chcete právě hledat deprecated věci nebo něco takového konkrétního. Ale co se podle mě může hodit spíš častěji, tak právě jak chcete dělat nějakou plošnou kontrolu a chcete na to spustit nějakou sadu těch inspekcí, že jo. Tak to naštěstí jde udělat taky, jde tady použít inspect code, příkaz. Kde já si tady právě vyberu inspection profile, takže já tady mám třeba Merxes normal, s tím jako programuju. Pak tady mám Merxes strict, je to za co mě jako za všechno vydá. Já si řeknu, aha, pustím si ten striktní profil, to znamená, to je ten jiný, než se kterým já normálně píšu. Zase si tady vyberu, že to chci pustit třeba nad celým projektem, nebo všimněte si, už jsem se tady vytvořil ten scope na té app, což jako je asi ideální, prostě si to pustím na tu app složkou, můžu si tady pustit ten profil a hups, už mi to tady najde spoustu věcí, jako že mi tady používá nějaký deprecated věci, nějaký syntax errory, nějaký undefined věci, co si myslí, že jsou undefined. No, takže to je dobrá věc. No, takže doporučuji prostě zhodit, jako povypínat si takový ty inspekce, které vás vyloženě rušejí a pracovat jako spíš méně striktním profilem
a pak jednou za čas, ideálně třeba předtím, než vydáte tu aplikaci, nebo můžete to dělat, kdybyste byli fakt poctiví, třeba před každým komitem, tak prostě si spustit jakoby striktnější profil, striktnější sadu těch inspekcí nad celým tím projektem, respektive třeba jenom na tou složkou app, pokud vás bude vadit, že tam jsou ty chyby v té vendor složce, což třeba mě by hodně vadilo, takže já používám ten custom scope. Já myslím, že když já totiž nekomituju v žádném případě nikdy za žádných okolností z toho PHP Stormu, ale pokud to děláš přes něj, tak myslím, že to tam nastavit jde. Takže kdybych tady dělal commit changes. Ale... No nejsem si tím jistý, ale já myslím, že jsem to tam někde v nastavení viděl. Nejsem si tím jistý. Nicméně jako jde udělat jakoby snadno klávesovou zkratku, která ti to udělá. To má jako jedno zmáčknutí navíc. Tím se podle mě dá žít. Jako, že si nastavíš jako makro, který ti prostě spustí jakoby tu inspekci, nějakou tu konkrétní, jakoby tu tvoji sadu inspekcí nad jakoby nad těma nově prostě vytvořenýma souborama, což nejsou komitnutí. Další vychytávka, kterou PHP Store má, tak je zabudovaný terminál, takže já tady zmáčknu třeba Ctrl L a otevře se mi tady normální terminál, kde můžu normálně používat všechny věci, co znám. Takže třeba si můžu zjistit, já nevím, git version. A zjistím, že tady je tady nainstalovaná verze 1.8.1. Super věc. Nebo samozřejmě na co se to častěji zhodí, tak chcete vyřešit něco jako v gitu specifického, tak chcete dělat přes konzoli, tak šup, otevřít rychle konzoli nebo tak. Nebo chcete, no prostě konzole se vždycky hodí, však víte, k čemu to je. Další vychytávka, která tady je, tak v případě, že používáte víc monitorů, tak občas by bylo super jako si snadno ten kód jako vyhodit si jaký kus kódu na další monitor, že jo. Hele, ona je na to klávesová zkratka, Shift F4. Vlastně, že ta klávesová zkratka tu nenajdete nikde tady v menu, to je tak jako hidden feature. Ale je tam, Shift F4 vám jakoby vyhodí úplně nový okno, když si právě můžete přitáhnout další monitor, který já tady nemám, takže to neudělám, ale těch, jako to není jako nějak omezený, takže můžete okna otevřít hodně. Kdybyste třeba měli jako use na těch monitorů 30. Ty jo, to jsem neskoušel. No podle mě to bude v pohodě. Já to teda musím tady dát nějak jako na půl monitoru. No ale když jako PC si pracoval nějak se splitem, tak to je to samý, jaká že to odstaje, když máš jako vyloženě víc monitorů. No, nevypadá to, že by to bylo nějak zpomalený nebo to. To jako není jako těžký výpočetně synchronizovat v rámci jedné ramky. Ale to pravděpodobně jako reálně budou v tom PHP Stormu úplně jako identický objekty, jo. To znamená jako jakmile se ty změny dělají, tak to se jako propaguje jako. To ani pravděpodobně nebude jako základ. No, to jsem to znal, jo. Tyjo, a teď mě zámek teda vypnout. Kolum. Můžeme to zavřu. Tím to vyřeším. Jo. Někdo nějaký dotazy? Já mám dotaz. Máš nějakou smlouvu s PHP Storem? Nebo jak mám použít někdy nějaký tvůj kód? Ne, nemám smlouvu s PHP Stormem. Ale je to dobrý editor. Jsem se vlastně nezeptal na začátku, kdo tady všechno používá PHP Storm? Že? Používá tady třeba někdo NetBeans? Ale jako taky existují. Já používám teda Sublime, ale jako sekundárně. Nebo ve webu někdo jako... To jsem třeba neříkal, ten jako ten multikurzor, co je tady, co je jako, co je tak prostě je horší, než ten, co je v Sublimeu. Jako přesně ta operace, kterou já dělám úplně nejčastěji, na co to vlastně celý používám. Jo, na co to já používám? To používám jako nejrychlejší preprocesor dat, co vůbec existuje. Prostě skopírujete si nějaký data, a teď chcete dostat do nějaký strojově zpracovatelné podoby. A jak to uděláte? Regulárem? Tak jako nad tím si musíte zamyslet, než ho napíšete. Trvá to třeba, já nevím, třeba minutu. Nebo použít, nebo jako nějaké skripci vyloženě napsat parser? Ne. Jako ve spoustě případů prostě přes ten multikurzor se dá vyřešit jako tak šokujícím způsobem rychle a přímočaře, že to je úplně jako the way to go.
A to tady jako právě na to ten úplně není, protože on, nebo nenašel jsem způsob, jak označit jakoby řád tohle, aby mi splitnul tu selection po řádku. Nevím, jak to udělat. Co jde udělat, je to trošku něco jiného, ale co jde udělat, a to teda tady bylo i před multikurzorem, a to mimochodem funguje už tisíce let, a málo kdo to věděl, já jsem třeba věděl. Tak altem, jak jdu takhle jako dělat, to totiž funguje i ve Wordu, taky to nikdo neví. Že altem se dělají ty, altem se dělají, jak se tomu říká, column selection. A to když takhle necháte, tak můžete taky psát jako multikurzor. To je teda jako dost omezený. Ale neurčitě, takže jako dá se to použít, mám dost omezenou sadu transformací, ale jako taky se dá použít. Také jako když není multikurzor, ale když to hodí třeba endem nakonec, tak jakož to nemusí být vyloženě synchronizovaný, jo. Je magic. A ten multikurzor je teda lepší. No já myslím, že je to ode mě všechno k té první části přednášky, jestli někdo ještě máte dotazy. Ano. Jo, to jsem zapomněl. Times. Tohle jsem zapomněl, to je úplně geniální věc. Jestli jako jak vybrat nějaký text, to jsem třeba v PHP Stermu objevil až jako zbytečně pozdě, může od toho být o tolik snažší. Tak jako jak to udělat? Chudák chytne na myš, jo? A táhne myší. Trochu menší chudák už je double click. Ale ti profíci vědí, že v PHP Stormu existuje geniální věc na výběr textu. A to je jakoby kontextově inteligentní výběr textu, který se postupně rozšiřuje. Takže dejme tomu, že já jsem kurzorem někde tady. A jsem náš šipka nahoru. A je to aha, na slovo, na řetězec, na výraz, na metodu, na řádek, na blok. A to je v podstatě jako... V podstatě nikdy nechcete vybírat nic jiného. A má to takovou věc, že to umí zpátky. Dobrá, to je nejlepší způsob, jak vybírat text z klávesnice i vůbec jako celkově. A nevím, že to je až PHP ještě právě. Ne, nebo jen. Tady? Ale já jsem byl kurzorem tady. To bych musel být kurzorem tady. Jo, to, jako, to je jasné, že mi to nezačne vybírat někde na druhé straně toho kódu, to by bylo jako taky trošku WTF, že člověk by to mačkal a tak by mu tak jako skákalo a vždycky by to náhodně, nechtěl se to třeba tady, a také jako random heuristické jako umělá inteligence, která předpovídá, co chceš, ne, tak to nefunguje. Vždycky vybereš jako, postaví se kurzorem do toho selection a pak si to taká rozšíříš tak, jak potřebuješ. Přičemž ve většině případů je jako jedna nebo dvě šipky nahoru, jo. Přičemž třeba ve výchozím je to Ctrl V. Dvojitý V, což má takovou ten WTF faktor, že když jsem to používal na začátku, tak to je první klávesová zkratka, kterou jsem totiž zrušil, protože Ctrl jasně, to jsem ještě používal taby. A strašně mě štvalo, že jako nefunguje Ctrl dvojitý V, tak jak ve všech prohlížečích se zavírat, tak to byla první klávesová zkratka, kterou jsem zrušil, jasně od assignnote, a proto jsem to objevil až jako o tolik později. Protože jsem to hned jak zrušil první hodinu, co jsem používal PHP Storm. No? Ale ono z toho bude možná, já nechci nic slibovat video. A díky tomu, že tady je ten geniální plugin, tak bys na tom videu tam měl být jako vidět, co se mačkal. Jako, to jsou jako obě dvě užitečné informace. Za prvé to, jak ty to mám nastavený já, to je ten správný způsob. Většinou mnohem produktivnější, než to, jak to nastavili oni. A taky funguje s českou klávesnicí, což je taky jako třeba pro mě užitečná věc, když píšu na český klávesnici. A pak vidíte, jak je to standardně nastavený a zároveň vidíte i název té akce, což se taky může hodit. Takže pokud bude video, tak z toho to bude v pohodě. Tak ti můžu poslat tu osnovu, ze kterých jsem určitě něco zapomněl. Proč nepoužívám? No protože taby ti jako, oni ti akorát zpomalej. Že, k tabama se můžeš přepínat jako pomocí Ctrl Tab. Což jako není vůbec o nic rychlejší než Ctrl E. Nebo můžeš chytnout na myš. A to už je úplně jako rychlostně v kelu. Jako ty recent fáze v podstatě jako, to je vždycky to, co chceš.
Protože pokud si ten soubor nepoužívá tak dlouho, že to není ani jako tady ten jako všimněte si, co je tady za soubor, jo? Jako to stají se jich tady vyjde hodně, jo. Takže pokud není jeden starý těhlecek, tak ten soubor jsem tak dlouho nepoužil, už ten tab bych stejně dávno zavřel. Jako ne, že by taby byly jako nějak šokujícím způsobem, ale je to spíš takový, že to člověka mate, když tam má ty taby, protože když máš taby, tak hlavní problém podle mě je, že taby zavíráš, nebo máš přirozeně tendenci zavírat a trpíš jakoby nejistotou, jestli ten tab už zavřel nebo ne. To znamená, ty provedeš jakoby operaci, že chceš otevřít soubor a ty teď jakoby nevíš, jestli máš ten tab otevřený nebo ne, takže ty musíš provést jakoby pokus najít ten tab. A ty jako s tím, že nevíš, jestli to vyjde nebo ne, tak tam buď je nebo není. A přitom, že ještě ta samotná operace hledání funguje většinou tak, že hledeš očima, což je operace, která může přirozeně selhat. A to prostě to není jako ideální způsob. No a to je ještě větší WTF, když máte nastavený ve výchozím, je tam asi limit na 10 tabů a to tu nejistotu z otevřených tabů postělá úplně jako do háje, protože vy si jako už to ne je, že byste měli nejistotu, vy víte, že jste si ten tab nezavřeli, ale on je zavřený. A to jako vůbec, jo, takže, ale v tom medicine files přitom tam soubor bude. Vzhledem k tomu, jak je to jako dlouhý, tak jinak to můžete vyloženě projít takhle tím. Jo, většinou, jako nejčastěji si přepínáte mezi těma prvníma, nevím, třema souborama, většinou člověk přeblikává mezi dvěma souborama. Nejčastěji, v případě, že je to někde hloubějíč, třeba vím, že jsem někde měl otevřený prezenter, ale jde jako o tolik dolů, to už se nevyplatí, tak většinou člověk chytne na to PR, jo, a je tam rychlejc. Takže to může prostě profiltrovat. Takže jako podobně nepoužívat, aby je o něco rychlejší a zároveň tady člověk má zase o x pixelů jako ještě víc místa. Takže jako pořád na těch notebookcích toho místa zas tolik není, na tu jako na tu výšku.